Já bych chtěl být s tebou. To tak to doufám, to doufám. Ano. A chtěl bych s tebou mít rodinu. Ale já vůbec nechápu, jak vedle ní prostě dokážeš existovat. Jak vedle ní dokážeš jenom tak stát a být a nic. Pane bože, proč už nejste kdekoliv jinde a nemilujete se? Já myslím, že kdybyste tady nebyla s Petrem, tak bychom tě prostě lákali k nám domů. Ale co ty si o tom vlastně myslíš? Jako, že by se tajně scházela s nějakým milencem, jo? Ne, tajně. Kdybych ti to říkala, ty bys mi to taky říkala. Jo, takhle. Tak za ním běž, ne? Já chci jenom vidět, jak to vypadá, když s někým flirtuješ. Mi přijde, že Janka nějaká rozjetá poslední dobou. Užívá si, no. Je to o důvěře. Tobě prostě vadí, že se s někým sešla víckrát. Měl by si uvědomit, s čím jste do toho šli.